Já to vidím. Pustí. Koukej tady, Jessie. Ty jsi hovado. Ty vole. To je hovado. Ona to udělá ráda, vejte, to pičově. On se ráda mazlí. A když přestaneš hladit, tak začne úplně otravovat, ne? Že chce furt. No, koukej. Bodiku. Bodiku. Ty vole, ta je prohnutá. Bodík, jo. Ona je schopná takhle usnout. Ty ona jak sedí, ty vole. Bodík. Jessie.